Problémy nikam nespěchaj. Problémy mají času dost. Můžou čekat třeba věčně. It's very difficult to be professional hip-hop dancer. Now I'm in dancing for around 10 years, but I'm not officially registered because it's no way. I'm trying, but there is no comfortable way to register myself like a professional dancer. So for the government, I'm like nobody actually. Že nikdy neopustím Rusko. Já jsem byla hodně, a i teďka jsem patriotka, mně se líbí, já jsem mám rád, miluji Rusko. No prostě měla návrh, že mohli bychom odejít jakoby do Evropy. Nechtěla jsem, a pak jsem přemýšlela, že už tak 3-4 roky to trvá, že my jsme tam tančili v tom městě, že měli jsme tam školu, jakoby, až jsem pochopila, že to prostě, to je malé město, když chci jít dál. Tak to musím někam odstěhovat. Regina and Mula! Jsem měla hodně ambice. Chtěla jsem vše vybetovat. A to asi bylo rozhodující, že tam bych nedosáhla bych ničeho. So we like in the process of developing, people start to more travel around the world and they understand, they became more considerate about another nationalities, languages, and you want to move freely, but it's difficult. And it's kind of a frustration that you have. Первая наша cesta z Prahy do Brna, tak už jsme koukali tak prostě do těch okýnek v tom vlaku, protože furt nějaký les, nějaká hora, nějaká voda. To tak prostě jedeš, jako když jsme jedeme v Kazachstánu, máme úplně jinou přírodu a tam step. Jedeš a to můžeš jet jako den a tam bude step. When I've been in Tokyo, I came there alone. And I met a lot of people and I thought a lot and the city impacted me also a lot. So when I was back, I was really felt that I'm different. První 3 měsíce jsme tady byli a pak jsme odjeli do Ruska na Vánoce. Když jsem přijela, jsem chtěla všem říct, že jsme to dělali špatně. Že já jsem měla prostě potřebu prostě pomoct lidem. Naš všichni na party. Rychle, rychle. Jsem chtěla udělat party prostě, tam tančit, džemovat. Jedna moje známa říká, že do Česka, v Česku se na se rodí lidi, anebo přijíždí se jako bydle, jako za odměnu. Že protože to je, tady skoro se nic neděje, jako politického, nějaký války a tak. The dance scene is very good in Russia. If you are in this, you really enjoy. But the rest is like you have to kind of survive. After that, you start to think, why should I survive here? Maybe I will try to survive in another place.
protože Brno je střed Evropy. A od Brna to do Rakouska, do Itálie, pak do Polska. Polska! Kde to našel Polšu? Battle of the stars. Ty, když přijdeš na party a chceš si zatancovat s holkou a zjistíš, že neumíš tancovat prostě s holkou. Já jsem začal dělat méně techniky a víc toho pocitu, dávat toho pocitu do tance. Jo. Ten tanec stal víc poctivější. Úplně mě to hodně změnilo. Já jsem díky tanečně, tady v Česku taneční scéně, já si myslím, že jsem se zlepšila. Historicky máme to jak sport nějaký prostě. U nás všechno sport. Cokoliv prostě. Vezmeš, tak to je, musíš být lepší, zlepšit se a to je, všechno máme sport. Sál, zrcadlo, trénuješ. 6 hodin bylo, že jsme prostě byli jako roboti. Pak jdeš, betli, vyhráváš, prohráváš, to nevadí. Jdeš zas, sál, zrcadlo, trénuješ. Mně se líbí třeba, jak funguje moje tělo. A mě to baví poznávat, co má může udělat dál. Proto mě to baví jako před zrcadlem taky trénovat. Že já můžu najít milion variantů z milionu variantů, co už mám. Že pro mě tanec je takový nekonečný proces, vůbec nekonečný. Vůbec nevidím konce. Шестерки. Řekni, že to všechno dává smysl. Že ti to ještě pořád baví. Že chceš dál, že máš proč. Že chceš další, že máš proč. Že chceš znova, že máš proč. Na letišti v cizí zemi. Když zůstaneš, nic se nezmění. Jako se nic nezmění, když odjedeš. Jako se nic nezmění, když někam přijedeš. Jako žádná cesta nikdy nic nezmění. I just want us live in one world and in one world and being in one love. Maybe it's just the way that we lay it down. So nothing could prevent us to travel, to exchange, to do whatever we want. Můžeš nesouhlasit.